Paní, co mi přinesla tu peníženku, co má tady dostali to. Když se podíváte po levé straně, potom až přistane Karel, tak jsou tam vidět dvě anduly, které nám odstartují a budou nabírat výšku, budou stoupat a až přijde čas, tak uvidíte vystoupení paradního. To jsou další kozí hlavy, protože je odrazený, ale to musíme dostat, co ty umějí. Doufám, že nám počasí možný a ještě se dělá, tak je doleva a na něho pojďte, nechejte bojí, protože bylo Karel Kuba, to opravdu nechci.
Dámy a pánové, tohle to byla parádička pro vás. Vypadá to jako jedno z nejrychlejších leteckých představení. Zamávejte mu, protože to je opravdu docela pěkný. Trošičku ho nabudíme, uděláme z toho show malinko. Takže bych vás poprosil, zamávejte mu, že to je jako pěkný, ale odpovídá, on odpovídá čoudění, takže vy máváte, on čoudí, mává taky z kabiny. A komu to nestačilo, tak ať zamává, jo? To bylo málo, Jardo, to bylo málo. Tak tohle bylo, tady se to nebyla celá ukázka. Teď se máme teda opravdu těšit na tom, co to bude, protože Karel předvádí opravdu úplně pěkně. Je to akrobatický bylo. Karel si myslí, že z toho udělá raketu. Já bych se bavil s Jardou ještě před odletem, tak říkal, že se hrozně těší právě na ten vzhled, že normálně může letadlo dát do 245 stupňů, ale že teď jak fouká ten vítr, takže to ještě může maličko víc postavit. Takže na ten první vzhled se strašně těší, tak evidentně si ho vychutnal a teď si ho vychutnáme.
dneska připravili v rámci plzeňských leteckých dní právě MFO. Dokáváme tady ještě ze země. No, a to je to, co se dál, tak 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 to je to, co se dál